to, že jsme vyhráli, to bylo asi základ, jelikož Plzeň nepřijela v nabité sestavě, ale spíš s juniorama. No, takže důležité, že jsme vyhráli před první zápas před domácím publikem, jinak ten výkon nebyl moc dobrý, takže máme pořád co zlepšovat. Jsme 3 týdny na ledě nebo jak dlouho a zatím zápasy jsme hráli jenom venku, takže já myslím, že každý se na to domácí utkání těšil. Nás to potěšilo, že přišli v takovém počtu a myslím, že taky se hrozně na to těšili, že vlastně už jsme hráli 4 zápasy a takže to čekání bylo dlouhé, tak možná proto přišli v takovém počtu. A Ingolstadt hrál vlastně v plné sestavě, takže já myslím, že tam bylo o hodně víc bruslení, osobních soubojů a dneska to bylo takový vlažnější tempo.